Zatelství Torst Jan Schulz. Ale hlavní slovo bude mít samozřejmě tento večer Michal Špirit, jako, ano, jako editor knihy o literatuře výpravné a autor doprovodného svazku Růžena Grebeníčková a její rukopis. A teda, co nás přesně čeká, já úplně nevím sama, to uvidím, ale pravděpodobně tady z přítomnosti Libuše Hečkové, jak usuzuji, že budu slova i samotné Růženy Grebeníčkové. Já myslím, že na úvod by to úplně stačilo, protože bych Jana Schulze, jestli by nám něco krátce řekla. Děkuji moc. Já se pokusím být jenom opravdu velice stručný. Já bych řekl, že nemám radost z toho, když některé věci, jako jsou třeba nějaké ediční zady nebo spisy, které začaly vycházet před 50 nebo 40 lety, když trvají. A proto mám velkou radost, že v té bílé řadě, která nemá jméno, nicméně je to jakási velká bílá řada české literární vědy, kterou vymysleli a založili v Odeonu už vlastně na sklonku 70. let Josef Čermák s Jiřím Pelánem, že ta edice z Odeonu pokračovala, podařilo se vydat knížky Torstu a nyní zásluhou Michala Špirita už dva svazky, nebo dvě knihy dvousvazkové vyšly už, jedna tedy péčí Filozofické fakulty, druhá péčí Institutu pro studium literatury. Myslím, že je to moc dobře a já doufám, že tato bílá řada bude i dál pokračovat, byť v tuhle chvíli, myslím, ani Michal, ani já nemáme nějakého konkrétního autora, ale myslím si, že jich je ještě určitě několik, kteří by v této řadě být měli. Jinak pokud jde o knížku samotnou, myslím, že to podstatné je právě na té koncovce, dokončení vlastně té knihy, a to všechno už je Michalova zásluha, Michalovo dílo, stejně tak jako celý ten druhý svazek. Ta kniha původně vůbec ten druhý svazek neměla zamýšlený a myslím si, že to byla vlastně jedna z našich asi nejdéle rozpracovaných knih vůbec. Já už ani nepočítám ta léta, ale myslím, že to bylo minimálně 15 let, ne-li víc, od té doby, co ta knížka byla vysazena. Ona vlastně původně nakladatelství Československý spisovatel Michal plánoval dvousvazkový výbor z díla Růženy Grebeníčkové, vyšel z toho první svazek Prožovaný, nakladatelství potom zaniklo, tak jsme se s Michalem domluvili, že ten první svazek se zopakuje, doplní se ještě asi jednou tolik rozsahem dalších studií a vznikne z toho svazek, který by byl standardně doplněn tou ediční poznámkou, tím poznámkovým aparátem, tak jako byly ty svazky předchozí, ale ukázalo se, že Michalův zájem o Růženu Grebeníčkovou se velmi prohloubil a stejně tak i jeho způsob práce. A z toho, myslím, vznikl velmi cenný svazek druhý, kde je toho velmi mnoho i pro ty, kteří ten první svazek číst budou. Proto jenom bych řekl, ta zásluha nakladatelství Torst je v podstatě pouze ta iniciační v tom, že jsme knížku nechali vysadit. A to je taková trochu kuriozita, protože to studio, které tu knížku vysadilo, dávno, dávno zaniklo. Jeho majitel a zakladatel žije teď, myslím, někde v Dubaji už několik let. Takže ta data osiřela. Bylo velmi obtížné najít, potom ta data přešla k Davidu Baliharovi, což je náš jmenový spolupracovník, a ukázalo se, že už jsou to data takzvaně mrtvá, to znamená, že v podstatě už se do nich nedá vstupovat, takže se potom velice složitě, o tom můžu říct, už jenom potom Michal, ty poslední korekturní zásahy prováděly formou téměř uměleckou, protože se muselo pracovat s jakými si obrázky těch textů a vyřezávat písmenka a nahrazovat je jinými písmenkami, což v podstatě se jinak počítačích nedělá. Takže i toto je dost kuriozní právě tou dobou toho vzniku. A myslím si, že pokud je tam skutečně nějaký přínos na nakladatelství Torst, tak je to přínos právě Davida Balihara, který myslím je vynikající další sazeč i v tom vzdělaný. A s Michalem myslím už se spolupracovali na té poslední sazbě a především na sazbě toho druhého svazku. Takže v tom je, myslím, velký Davidův přínos a jemu patří ten dík. To je tedy asi to, co bych řekl. Já bych jenom kratoučce bych řekl, že co je důležité, je, myslím, Růžena Grebeníčková sama. A v tomto smyslu bych chtěl vzpomenout na Jana Lopatku, který, myslím, jak pro mě, tak pro Michala měl takový základní význam v našich životech. A byl to právě Jan Lopatka, kdo
mě vlastně poprvé poslal kruženě k Rebeníčkovi na Hradčanský náměstí, a to jakýhosi poslíčka, protože když dělal samizdatový kritický sborník, tak nestíhal obíhat všechny autory a bylo to složité. A já jsem tehdy byl student a nedaleko jsem chodil na Pohořelec a on říkal, že teda když tam chodím, takže by bylo dobré, kdybych občas nějakou stať od ní paní Grebeníčkovi nebo od ní jemu přinést, takže tímhle tím způsobem jsem působil jako poslíček mezi Ružnou Grebeníčkovou a Janem Lopatkou a myslím si, že právě i zájem o oba tyto autory vlastně nás s Michalem hodně spojil. Tolik tedy jenom taková vzpomínka a teď už bych asi předal slovo Michalovi. Děkuju Honzovi. Možná se tady řeklo víc, než se mělo, vzhledem k výrobním potížím s tou knihou, ale o tom mluvit už raději nebudu. Spolu s ostatními se upřímně raduju z toho, že jste přišli. Jsou to pro nás vlastně samé známé a milé tváře a s většinou z nich mám také spojenou vzpomínku na paní Grebeníčkovou. Nicméně, děkovat se nikomu nebude, všechno je napsáno v těch knihách. Já bych jenom trošku korigoval to, co říkal Honza. Nakladatelství Torst nemá zásluhu jenom výrobní, ale je tam značný jaksi rozměr lidský a to nezměrná trpělivost při čekání na dodání toho rukopisu. A velký dík a zároveň také vina za to, že to trvalo tak dlouho, patří Štěpánu Kosíkovi, který mě umožnil vstup do pozůstalosti paní Grebeníčkové a ta způsobila, že to tak dlouho trvalo a jsem rád, že Štěpán Kosík je tady. Jak to teď bude dál? Já řeknu vždycky jenom pár slov, a které budou úvodem, myslím, dobrým úryvkům z díla Růženy Grebeníčkové. První je netypický a týká se vlastně prózy výpravné, tedy prózy, kterou jejíž původkyní je sama autorka. V říjnu 1974 absolvovala paní Grebeníčková spolu s kolegyní z Ústavu pro českou a světovou literaturu Miladou Chlípcovou pěší cestu, kterou v srpnu v roce 1834 vykonal z Prahy do Benátek a zpět Mácha s přítelem Štróbachem. Po návratu o té výpravě nereferovala paní Grebeníčková v časopise Česká literatura nebo Slavia nebo v jiných odborných periodikách, nýbrž v deníku Československý sport, kde měli o takovýto výkon zájem. Cituji z rozhovoru, který vyšel vedle tam reportáží o první hokejové lize. Vzhledem k pozdní roční době, říká Ružena Grebeníčková, i vzhledem k omezeným časovým možnostem, jeli jsme z Prahy vlakem do Horního Dvořiště, odkud jsme zahájili pěší putování v sobotu 12. října v poledne. V pondělí ráno pak jsme pokračovali z rakouského Leonfelden už po Máchově stopě a tu jsme téměř neopustili až do cíle, kam jsme dorazili 28. října, tedy za 17 dní. Ušli jsme na 500 kilometrů a viděli jsme opravdu hodně. Počasí nám nad očekávání přálo, i když u nás právě pěkně nebylo. Všeho všudy jsme dvakrát trochu zmokli. Bylo to někde u Lambachu a pak před Brunikem. Na Brenneru byla sněhová vánice, ale naštěstí nám vítr foukal dozad. V Itálii bylo docela teplo, často nás tu sužovala žízeň. Nocovali jsme tam, kam jsme vždycky došli, a všude jsme našli dobré ubytování v hotelích střední kategorie. Na zádech jsme toho nenesli moc. Podívejte se, když prozradíme, že nejtěžším předmětem v mém batohu byl potřebný třetí díl Máchových spisů, samozřejmě solidně vázaný. Boty vydržely dobře, díky počasí a lehkému nášlapu. Měli jsme na sobě maratonky značky Botas, osvědčili se znamenitě. A strava byla jednoduchá, ale pravidelná a vydatná. Určitě jsme nijak nešetřili. A předávám slovo Libuši Večkové. Já děkuji. Já opravdu si neodpustím drobný komentář, protože s tímhle textem mě osobně svazuje sama cesta do Benátek, protože s kolegyní z filmové vědy jsme se vypravili také pěšky do Benátek. A na rozdíl od Ruženy Grebeníčkové to podnikáme na etapy
ale vím, dovedu si velmi živě, skutečně velmi živě představit, co znamená Vánice na Brenneru a prší v Bruneku a u Lambachu, že je strašný liak. Můžu vám říct, že ty zážitky jsou velmi fyzické, takže doufám, takže mě text Růženy Grabeníčkové také provází naší cestou. Takže kromě Máchy máme ještě strojopis, teda Xerox vydání Mach Růženy Grabeníčkové po stopách tato hnita Máchy sebou. A to si čítáme takhle po večeri. Takže tak jdeme v stále stejně zrychleném tempu. Proplétáme se tou říjnovou vodou, nebo ti 16. října, 6 hodin večer, to má jak se patří. Přijíždějící auto nám posvítí na tabuli, ohlašuje, že do města zbývají už jen 3,5 kilometru. Z dálky proti nám svítící reflektor ozařuje tunel tvořený stromy, lesní alej. Pole končí, přicházíme k okraji lesíka. Někde na konci průseku, osvětlovaného v intervalech občas přibližujícími se vozy, v dálce je vidět, že silnice v lese zatáčí. Dorazili jsme tedy na dosah cíle. Na začátku lesa, skryta mezi stromy, se vynoří potemnělá osamocená hospoda. Na plošince přední, temný, opuštěný nákladák může tu stát od jak živa nebo řadu dní vůz, z kterého koně dávno vypřáhly. Hospoda se podobá spíš hájovně. Zaváháme. Zastavíme se. Promoklé, jak jsme, nebudeme se 3 kilometry před cílem zastavovat. Nemá to cenu se takhle zbytečně unavovat. Ale protože rozhodnutí je vždycky věcí zlomku sekundy a nikdy vlastně nevíme, co příští chvíli uděláme, řeknu i hned poté, co jsem uvedla rozumné argumenty proti, pojď. A myslím dovnitř. Nemohli jsme mít v tom okamžiku potuchu, čím nás lákalo málo osvětlené stavení mezi lesními stromy, mezi Lambachem a městečkem, o něm jsme věděli jenom z mapy a silničních tabulí a domýšleli se, že nějak souvisí s Máchovou poznámkou Schwanenbacha. Mácha píše 10. srpna ve svém deníku na cestě do Itálie.